Vítejte u zpráv. Dneska jsem zvolil poněkud teologický úbor. Jednak oslavuji vydání Kingdom Come a jednak začínám pomalu vážně věřit tomu, že Bůh existuje, protože ten bordel, který u nás i ve světě panuje, prostě nemohl vzniknout sám od sebe. Tento týden vyšla dlouho očekávaná česká hra Kingdom Come Dlouho očekávaná česká hra od Daniela Vávry. A já jsem strašně šťastný, že patří mezi lidi, kteří přispěli na její vývoj. Tomuhle titulu budu věnovat prostor především na svém druhém kanále. Já se tady o Kingdom Come vlastně zmiňuji jenom kvůli tomu, že je občas hezké zavzpomínat si na časy, kdy, když se politik neosvědčil, tak prostě letěl z okna. Ruská vláda se rozhodla, že si uspořádá vlastní olympiádu. Kvůli dopingovým skandálům se totiž, jak jistě mnozí z vás víte, ruští sportovci nemohli účastnit té oficiální. A dokonce Rusko nemohlo startovat jako země. No, předpokládám, že Putin si řekl něco takového. Yeah, well, I'm gonna go build my own theme park with blackjack and hookers. In fact, forget the park. Bratislavský krajský soud zamítl žalobu premiéra v demisi Andreje Babiše ohledně jeho zařazení ve svazcích STB. Podle verdiktu je v nich tedy jako agent s krycím jménem Bureš veden zcela oprávněně. Dobře, mít za premiéra tajného agenta, to zní docela cool, ale dvě nuly bych kolem něj viděl, jenže kde je ta sedmička? V poslední době se v médiích hodně mluví o Czechsitu, to jest o vystoupení České republiky z EU. Jeho příznivci si rádi představují, že bychom byli něco jako Švýcarsko 2. Jenomže realita je taková, že bychom dopadli spíš jako Bělorusko light. Ale upřímně, ono je docela zbytečné se o tom bavit, protože i v politice převládá názor, že diskutovat o úprku z EU je hovadina. Czechsit je zejména krajní pravicí zneužívaný k nabuzování nacionálních vášní. Ne, já nechápu, proč se o tom diskutuje. Já určitě o tom nediskutuju, protože pro nás je to absolutně vyloučeno. No vida, i ten komouš si myslí, že je to blbost. Teď teda nemyslím Babiše, i když ten o tom taky svými slovy nechce diskutovat. Kdože to teda vlastně o tom Czechsitu chce jednat? Jestli to ODS a KSČM ten problém nevidí a myslí si, že politika Bruselu je v pořádku, no tak je to jejich politika. My si to myslíme přesně naopak. Jep, Tomio Okamura je zkrátka proti všemu. Proti médiím, proti EU, proti NATO, proti islámu, proti vnej. Vsadím se, že i psi hladí proti srsti. Jen ty prášky proti horečce si ještě nesehnal. Pražští taxikáři stále protestují proti službě Uber. Zatímco o mou službu Uber se nezajímá nikdo. Got me tunes. Protestující drožkáři toto pondělí kroužili mezi Národním divadlem a Rudolfínem, blokovali dopravu, vybržďovali tramvaje a nastírali řidiče. No a nakonec se taxikáři pohádali mezi sebou. No to. Takže co vlastně bylo jinak? V Německu je v posledních letech stále populárnější KT Bank, což je banka, která je spravována podle práva šaria. Což v praxi mimo jiné znamená, že neumožňuje investovat do alkoholu, tabáku, vepřového či zbraní a mimo jiné také nenabízí úvěry nebo spořící účty. Takže k čemu to vlastně je? Já si myslím, že s takovýmhle finančním ústavem může být výnosné snad tak akorát investování do kamenolomů. A nyní ze sportu. Na olympiádě se dějí velké věci, tentokrát v hokeji. Slovinsko převálcovalo USA 3-2 a Slováci, bratři Slováci, úplně stejným způsobem a ze stejným skóre převálcovali tým ruských sportovců. Nejvtipnější na tom je to, že jak Ivánci, tak Amíci budou mít problém zjistit, kdože jim to vlastně natrhl konečník, protože skóre stejný, název země taky skoro stejný, chudáci ani nebudou vědět, koho to mají nenávidět. No, ještě, že se těch her neúčastní i Čečensko.
Po diskvalifikaci korejské rychlobruslařky Che Ming Chong, jejíž jméno zní spíš jako rasistická nadávka, si někteří jeho Korejci šli vybít frustraci na sociální sítě jiné závodnice. Konkrétně Kanaďanky Kim Butin, která se díky oné diskvalifikaci dostala na bronzovou příčku. Kim Butin kvůli tomu uzavřela své účty na sociálních sítích. Nicméně pokud nechápete, co se to sakra stalo, tak pro vás mám celkem jednoduché vysvětlení. Korejci jsou národ, který prohrál de facto každou válku, kterou vedl. Jejich kultura je zoufale nezajímavá, takže se nedivte, že jsou vzteklí a plní mindráků. No a taky asi moc nepomohlo, že se ta Kanaďanka jmenuje Kim. Mimochodem, nechápu, proč napadli tu závodnici a ne rozhodčí, protože že jo, ta závodnice to nemá absolutně jak ovlivnit. A tak co se dá čekat od země, která vypadá jako appendix, teda kromě toho, že bude pořád podrážděná, zbytečná a otravná. Příští týden startuje v kinech nový a pravděpodobně poslední film Jana Švankmajera, který nese jednoduchý a strohý název Hmyz. No, pokud se hlavní hrdina nejmenuje Řehoř Samsa, tak mě to nezajímá. Dnes v našem studiu vítám jako hosta hradního mluvčího Jiřího Ovčáčka. Přeji hezký den. Nechcete pozdravit aspoň naše publikum? S médií tuneláře Bakaly se nebavím. Tak to je těžký říct, já ani nevím, kdo to je. O, tak to je jiná. Na co se chcete zeptat? No, tak co byste mi řekl o Miloši Zemanovi? No, pan prezident dělá to, co pan prezident chce dělat jako pan prezident. Pan prezident nedělá to, co nechce dělat jako pan prezident, protože pan prezident je pan prezident. No, a já myslel, že James Cameron. No, ale poslechněte, to jste mi teda toho moc neřekl. S médií tuneláře Bakaly se nebavím. No, to je skvělý, hrát se nebaví s tunelářem a pak se člověk nemá divit, že tunel Blanka trvá tak dlouho. A nyní k vašim komentářům. Flixenal24 píše: SPD rovná se silné popírání důkazů. Hashtag fuck you SPD. Důkaz skoro všechna vyjádření SPD a pitomia. No, já bych spíš řekl, že SPD je zkrátka snaha prokázat debilitu. Samozřejmě vlastní debilitu. A očividně se jim to velmi a velmi daří. Cihlus Maximus. Velký Tomio Alhát? No to snad ne. Za to by náš císař položil Řím do ohně. No jo vlastně. No, dobrý ho nepálí. Baltus se ptá, přijde mi to nebo parodujete Kalouskův hlas? A já jako debil mluvím úplně normálně. Donald Trump píše, tak popři tenhle komentář. Jasně, já to popřu a vy mě taky zařadíte na seznam fake news. Žádný takový, pane prezident, jo? A nyní konec.